trošku jsme se zahřáli. Ne, vůbec, takže ještě 20krát si to dáme, aby jsme se zahřáli, jo? Tak pojďte si pro něj trošku ještě takhle zaskákat, jo? Pojďte se rozehrát, ať se pořádně zahřejeme. Tak, a dáme si třeba ještě dvakrát, jo? Aby jsme se s tou zimou nějakým způsobem porvali. Tak, prosím, dřevkinci dolů. Až budeme všichni připraveni, děti, kdo s náma chce ještě jednou tančit nebo dvakrát ten taneček, pojďte si dřepnout. Já takhle pokynu rukou na našeho skřítka zvukaře a on už naprosto přesně ví, že má pustit tu melodii, takže skřítku zvukaři můžeš. A teďka já posílám Santovi, vy posílejte, mámě, tátovi, babičce, dědečkovi, no skvělý, už je vám trošku teplý, ale ještě to není ono úplně, takže ještě jednou, dáme to ještě jednou, hnedka potom bude otázka, jo, SMS to, takže jo, rychle ještě jednou, začínáme se zahřívat. Tak, pro velký úspěch ještě jednou naposledy stříku zvukaři, my můžeme. A rosteme, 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 rostou náky, rozetře bude postíčko, máte někdo hledává. Hop, šup, otočka, pusí na hru. Stop, otočka na pravou. A vykrojíme stříčko. A posíláme na blízko, nebo do dálky, prostě někomu. Koho máme rádi. A zaskáčeme si, když nám zkušíme. Výborně. Béda, děti, my vám tleskáme se skříkem pralinkou. Naučili jste se to závratnou rychlostí.